Vím vůbec, co je dneska za den. Stačí se podívat ven. Podle počasí už poznám, že přichází podzim. Což je super. Teda vlastně ne. Ochladí se. Což znamená, že musím nosit nákupitníky, protože jako nechci se nachladit. Což samozřejmě v této době je klasické. Co by asi dělala Rainbow Dash v tomhle tam období? No, nevím. Ať to zdůvodním vlastníma slovama, protože já to asi zdůvodnit za ní nedokážu. A mě tohle totální období na to, abych dostala nachlazení, to teda fakt nechci. Radši si zalezu do postele, hned budu spát. Zase jsem rozcukaná, to není možný. Venku, ale podle počasí vidím, že přichází podzim asi. No jo, vlastně podíváme se do kalendáře, kolikátýho je. A jo, dneska je 22. září. To znamená, že podzim je tu, podle kalendáře. Tak to budu vylbnout. Budu schazovat listy, budu závodit. A tak dále. Prostě. Možná se zeptám tvoje let, co ještě bude dělat. Pane jo, se těším, až zase jdeme všichni venku a budeme si vyprávět, co a jak. Já vím, jsem rozcuchaná, ale to je se tím větrem. Podzim už je tady. Už zase. To znamená, že podzim je jedno z nejchladnějších období na celém světě. Což znamená, že určitě vítr bude foukat, já budu mít víc roztop, hřívu. Nemám si ji pořád jak učesat, pořád jsem si ji neučesala. Fuj. Tak to by mě teda fakt zajímalo, jestli to fakt přežiju, ty 3 měsíce do zimy. Samozřejmě zima taky bude nabitá. No, aspoň doufám. Mě by zajímalo, že Fluttershine. Jako názor na podzim, protože za ní zdůvodňovat nebudu, ať si to zdůvodní sama. Protože já si zdůvodňuji za sebe, co znamená vítr. Uj, jak se to řekne, zneřád, nebo takhle nějak prostě, já nevím, jak se to řekne. No nevadí. Jupí, podzim je tady. Neumím to nějak moc vyjářit, ale jsem strašně šťastná. Uvidím, jak prostě lítají ptáčci, moji kamarádi, prostě všichni budou vyměňovat obydlí. Já je půjdu doprovodit. Což nevím úplně kam, ale prostě já se prostě strašně těším. Celý názor prostě mě zajímá. Od všech, protože potom si to můžu potom si můžu ostatních zeptat, co jako jaký byly jejich nápady, protože já, co bych dělala na podzim, je určitě se svýma lesníma kamarádama, nebo takhle s lesníma tvorama prostě něco pořádat, no se spoustou takhle, ne. Jasně, nevidím se. Fuj. Nebo budu prostě pořádat nějaký ty sešlosti lesních přátel, nebo jak se to jmenuje.
První schůzka bude s členy klubu poníků, což znamená já, Rainbow Dash, Fluttershy, ne, ježiš, Fluttershy jsem vlastně já. Bude tam já, Rainbow Dash, Twilight, Rarity, Pinky, nevím, jestli Appleček vyloučit, ale asi ne. Flower, bude tam Lyra, princezna, potom možná ještě někdo, ale toho ještě nemám vymyšlenýho koho. Samozřejmě bude to asociace proti lesním stromům. Taky nevím, už plácám jedno přes druhý v tom podzimu. Na podzim teda. Ježiš. Tak asi přestanu mluvit a podívám se na náhled, nebo zeptám se na náhled Pinkie Pie asi. Ach jo, zase potom. Jedno z mých nejméně oblíbených období, co se týká ročních období. To bylo samozřejmě jasný. Budu mít studený dobroty, určitě když budu péct, tak to bude rychlejš stytnout. Ale myslím, že jako nějaký pobyt venku můžu omezit. Budu spíš jenom doma, číst si knížky a tak dále. Prostě já se asi přesunu na její místo, tady mi to nějak nevyhovuje. Jenom ještě musím vymyslet, co budu dělat. To je ten hlavní problém. Že nevím, co budu dělat. To je divný. Možná s kamarádkama zajdu. Zajdu aspoň někam. Budeme blbnout v listí. A tak dále. Nebo tak prostě, nebo já prostě nevím. Nějak si to prostě musíme zorganizovat. A mě chtěla by se trochu zasmát. Do Vánoc. Protože ani nevím, jestli něco dostanu, jestli bude něco, protože známe naší situaci, nic proti v tomhletom příběhu, v tomhletom. Hlavně doufám, že to počasí dovolí. Zatím je teda hezky, ale myslím, že to dlouho nebude. Co Flavra by řekla na počasí? Jejda! Je hrozný, jak jsem rozcuchaná. Toho jsem ještě neviděla. Každopádně listí za oknem vidím naprosto nerada. Znamená to, že se blíží podzim a což znamená, že už nebudu moc pěstovat na svý zahrádce, což znamená, že to asi budu muset omezit. To je prostě strašný. Strašně moc to rychle utíká. To není možný. Před chvílí bylo léto, začalo léto, teďka končí léto, začíná podzim, nebo podzim už začal dneska v 15.31, ale kalendární prostě, já mám takovou zlobu na ten podzim. A kdybych mohla, tak mu něco řeknu, protože takhle mi odfouknout mrkve ze zahrady, to si budu vyprošovat. Hlavně budu se muset asi postarat o můj účes, protože pořád je děsá hrůza, takže by se jeho měla učesat. No jo, ale jsem líná na to se toho učesat. Bože, že to s tímhletím chodím na veřejnost. Co by mě zajímalo, taková Lyra, jak bude trávit podzim. Bože, podzim, boží, už se těším, co všechno zažiju. To bude super, já pokud nebudu padat. Co znamená, potom budu padat do listy, aspoň se to za to vyplatí. Jupi, už se těším. Znamená, teďka jsem blázen jako Applejack, nevadí. Se těším už na ten sníh. Teda, to vlastně není na podzim ten sníh, ale dobrý. No, jsem se přeřekla, bude listí na podzim. A budeme se radovat a bude. No, zábavu postará, no. Takhle to prostě řeknu ve zkratce. Tak a bude. Prostě začíná období, kde prostě začínám mít rýmu. Pokud začnu taky, tak určitě skončím. V posteli. To bych nechtěla odloučená od kamarádek. To bude hrozný trápení. Už se těšíme, se všichni sejdeme. Teďka jsme určitě u sebe doma, každej. Always.
Tak, musíme něco naplánovat, aby jsme se sešli. Buď to venku, nebo tady někde u nás doma. A co takhle na tohle období? Herby řekla princezna. By mě zajímalo. Cítím v kostech, že přichází podzim. Výborně, aspoň se mám na co chystat. Takže první, co nachystám, bude určitě nějaký podzimní princeznovský summit. Budeme tam já, Twilight, ale nevím, jestli se dostaví ostatní princezny. To opravdu nevím a jsou další princezny, jsou jenom tři, ale Flery, Heart, je úplně malá. Takže nevím, jestli by na summit mohla. A hlavně, nevím, jestli v tomhle tom počasí by se to dalo. Možná můžu vykousit nějak něco radioaktivního, můžu prostě udělat teploji na podzim. Teďka podle počasí svítí tam sluníčko, takže ještě se to dá. A docela se bojím zeptat, co by si představovala na podzim Applejack. Jemine, podzim je tady. To nevím, co budu dělat. Pokud mi zůstanou hospody, tak to bude úplně váj. To bude teda podzim. To ti řeknu. Ty neposlouchala jsi? Že? Já? Že jsi tady vzal? No tady sídlím. Ale můj barák. Můj barák ani nevím, jestli nějaký máš. Jo? Vlastně, že mám barák. Kdybych asi žila. Já nevím. Nevím, ty máš teritorium někde v hospodě. A kdybych asi měla teritorium v hospodě, když mi je všechny zavřou? Au, podat padám. No tak si najdi místa, kde bude stát. Kdy jsem si ho našla? Jej, to bylo... To je tak dobrý, jakože když se představíš, že prostě přichází podzim. Já budu muset nosit nákopitníky, aby jich nenastydla. No jo, já ani nepřemýšlela jsem o tom, co budu nosit na sobě. Já prostě doufám, že nebude 3 pod nulou. Jako stupně? Celzia. Jasně, jsem to pochopila, nejsem tak blbá, abych to nevěděla. Z toho alkoholu bys mohla. To si přestanu přes zimu, protože... Fakt se mi do toho nechce. Já neslyším, takže do té psychiatrické léčebny nepotřebuješ. Podle mě až to zase na jaře všechno. Ty vžou, tak zase začnu na novo. Nezměnil se ti hlas, Applejack? No jo, jsem trochu nachcíplá, dobrý. Vážně? Já ještě ne. Bojím se toho, že to nastane. To jsi možná neslyšela, to byly příznaky. Bože můj. Neviděla jsi Fluttershy tady někde v okolí? To jsem vůbec nezalídla. Je to moje starost. Cože? Aby bylo jasno, Applejack, já tě slyšela. Bože, ona mě slyšela. Já to taky nejsem hloupá, abych tě taky neslyšela. Jen počkej, Applejack. Já ti ukážu. Applejack? Bože, co tady děláš? Říkám už po několikátý, že tady bydlím. No jo. Bože, už to na mě zase taky... Už mi to na mě taky leze. Protože podzemní počasí, fuj. Jau. No nemluvím o tom padání, sorry, Rarity. Pohodě. Ještě... Příznaky nemám, ale bojím se, že taky začnu kašlat. Jo, kašlu už teď. Proto jsem přestala asi s alkoholem, protože by mě nechutnala. On by mi určitě zaskočil. To znamená, že bych to vůbec nemohla vypít. No, to mě nenapadlo. Pozor. Já radši dávám pozor, nemám odsouhlit. Ne, a ty 2 metry můžeš dodržela. Nemyslím to doslova. A jo. My jsme v ohrožení. Ohrožená skupina teda fakt nejsme. Zajdeme na testy. Takový blázni ještě nejsme. Já příznaky nemám. Jsem s nikým nepřestal kontaktu s nemocným.
Já doufám, že taky ne. Jak jako doufáš? No, zapomeňte na to, do té hospody nikdy nepůjdu, tak to samý nemocný. Nepoček, tím chceš říct, že v hospodě jsou stř samý nemocný. Neúplně samý, ale když jsem to přestala, nevím, jestli jsem nemluvila, já. Prostě vás můžu se k vám přidat. Nebude, jestli to se tady vzala. Rarity, my jsme tu všichni. Bože, kde jste se tady všichni vzali? My jsme si říkali, že bychom se mohli sejít. Jo, nějakou tu společnost byste rádi ocenili. Jo, my všichni jsme za váma chtěli. My tady se tady bavíme zatím jenom tři, ale v devíti je to lepší. Jasně, devíti není tady nás nějak moc. Ale dřív, když jsem si myslela prostě, že nás je strašně moc, nás to bylo jenom nás šest plus Flavra a Lyra, to znamená osm. Výborně, Epoček, umíš ještě počítat. Já říkám, že s alkoholem na zimu končím. Bože, zase zázrak. Mám se divit nebo ne? Spíš drh. Dobrý. Nemusela si to říkat doslova, Epoček. No, hodí. A co teď vlastně budeme dělat? To se ptáte mě, princezno, já to vůbec nevím. Myslím, že princezně odpovědět můžeš, ale pravda je, že já taky nevím. Já plány rozhodně žádný nechystám, maximálně to, že s něčím lehnu do postele. Já se toho taky bojím, je docela dost. Podzim je dost chaotické, jako taky. Tak jako se hodí, jako aby někdo něco chytil. Ale neboj. Není to smrtelně vážný. Jdu na chlazení. Co ti udělá na chlazení? Ztratíš hlas, máš rýmu a všechno podobně. Bože. Už se tady něco stalo, ne? Klid, Pinkie Pie, jenom tady spadl. Přesně takhle. Zrovna jsem ti předvedla úspěšnou ukázku. Díky, Twilight, ale nemusíš do detailu. Jau, Fluttershy, jsi normální? Ten podzim mi dává zabrat. Nějaká ta chybička se vloudí. No jo, to je pravda. Pardon. Tak tohle už mi hlava nebere. Proč vy se učíte jenom padat? Hele, skoro všichni jsme tady spadli a nikdo se nestěžuje. No taky ležím na zemi, nikdo se nestěžuje. Je to přirozenost, takže padám ráda. Protože moje noha si dělá, co chce, ale mě mám nastavený divně ty nohy. No fakt teda. Já stojím na čtyřech a taky občas padám. No jo, já padám, když neudržím rovnováhu. Tak to je jasný. Taky padám, když neudržím rovnováhu, nebo mám takhle šikmě nohy. Vidíte? Když to už normálně. Dobrý, tak teďka snad se žádná kalamita už nestane. Já bych s váma chtěla něco probrat. Hele, když přichází ten podzim, nenatočili... Teda, nevyšli bysme si třeba... No, tak jsem to asi zakřikla. No nic, dobrý, žádný katastrofy. Jaký katastrofy? Já jsem naspadla. A to byla moje vina. No, teďka jsem spadla vlastní blbostí. Co kdybychom si udělali nějaký náš příběh venku? Dobrý, ale kdybychom tak byli? No, nevím. Můžeme klidně být v mracích. No, díky, tam je zima, tam nechci. Já mám taky námitku s Applejack, souhlasím. Jenom nápad. Dost jako blbej nápad, teda. Pokud by si pomyslela, že ne. Ne, všichni jsou Pegasové. A jo, ty nemáš vlastně hřídla. Nejsem jediná. Jo, ale můžu přenést úplně každýho. Myslím, princezna Celestie, že to není až tak nudný. Jo, já do mraku
Já nevím, jak mám špatnou vzpomínku. Což znamená, že tam radši nepolezu. Ale aspoň, že se máme dobře, ne? Dokud něco nechytneme, buď to bude ten virus, nebo něco jiného. Myslím, že to mi ani nepřipomínají, já nechci. No, taky nechci. Leček, nemáš to v hospodě? Ne, proboha, ne. Teda, aspoň o tom nevím. Bože, klasická lepotěka. Ale jestli vám nám vážně slíbila to, co slíbila, což znamená, že... A to šaj, to jsme skočila. No, vážně skočila, já jsem spadla. Tak to je, no. Prostě, jestli Applejack slíbí, že nebude chodit do hospody přes celou zimu, tak jak to můžete to odnaučit a ten zlozvyk už nemusí aplikovat. Víte, asi máte pravdu. Jako alkoholička bych si to užívala, ale prostě alkohol byl můj či součástí už hodně dlouho, ale pro někoho je to i otravný. Myslím, že já mám námitku, že určitě je to otravný. Necháme si hádky do příštích dílů. Tady to je dost. Teďka už na hraně. Jasně, na hraně. Redity, co bychom si řekli? Co kdybychom si řekli? Hezky se mějte. Podzimu, na podzim, já fakt melu, už nevím, co říkám. Prostě hezký podzim, žádnou nemoc. Dobrý, to je dobrý slogan, ale musíš ho aplikovat víc veselý. Já víc veselější být neumím. Hodně zdraví a štěstí na podzim. No vidíš, tohle je strašně, tohle je dobrá ambice. Je, a já se úplně strašně těším na podzim. Jasně. Kdo se těší na podzim, ať je se mnou. Já! Yeah!